Míro, máte před sebou zápas s Litvínovem, co čekáš od toho utkání? Myslím si, že to bude důrazný, rychlej hokej, Litvínov hraje útočně, musíme se zase vyvarovat faulu, mají smrtící přeslovky, takže to bude rozhodující podle mě. Litvínov podobně jako Sparta hraje hodně nahoře, myslíš, že to bude v něčem podobný zápas? Jo, myslím si určitě, my musíme hrát dobře odzadu, nesmíme si nechat utéct začátek jako se Spartou, pak se to strašně těžce otáčí. No, doufám, že vyhráme. Co myslíš, že bude rozhodující v tom utkání? Myslím si, že rozhodne obětavost a důraz. Na co by si nalákal diváky, aby se přišli podívat na zápas? Myslím si, že to bude dobrý hokej, určitě to nebude něco jako, že hrajou poslední nebo předposlední tým z tabulky s prvním a bude to důrazný hokej určitě. Díky moc a hodně štěstí. Čau.